Tak po 3 letech si na mě konečně zvyknul papoušek. Moment. On mě teda ještě nemá moc rád, víš? Ale je to super. Ne, kecám, to je novej, to je ještě mláďátko, se kterým my dneska celý den nebudeme, páč vyrážíme na vejlet. Jo, a cestou si samozřejmě musím ještě poslat nějaký dopisy do zahraničí, jo, takže se na to pojďme podívat. Každopádně, abyste tomu rozuměli, není tak nereálný, že jich teď posílám dalších, já nevím, 6, 7, protože v poslední době se mi vrátili, já nevím, třeba Natalie Tena, Hayley Atwell, Angela Lansbury, Milan, Damon Giot, další a další, prostě fakt super, super kousky. Nicméně já se budu radši soustředit na cestu. Jedeme na nějaký drábský světničky. Nelekejte se, já taky nevím, o co jde. Nicméně počasí nám moc nepřeje, tak uvidíme, jak to dopadne. Jak vidíte, já už mám řidičák. Asi 14 dní, takže zatím jsem takový jezdec kaskadér. Nicméně cestu zpátky bude řídit Nikča, takže... 70, brzda pravá 5. Tenhle styl nemůžem přežít, ty vole. Přes horizont váže brzda, brzda, retarder zprava. Je. No, jsme pane Kiláře, měli bysme říct nějaký prostý slovo. Třeba herdek. Tak jsem si myslel, jak jsem zastavil na hovno. A ono, já jsem jako v tom parkování docela expert. Jste si nemysleli, že jedu na výlet sám, víte? Já tady mám s sebou tuhle tu Chiquitu. Jsme si vybrali restauraci za stylo. Obsluha nepříjemná. Příbory špinavý. Jídlo nedobrý. Já nevím, oni mají asi otevřený okna, tak nás slyší, jo. No a náš prázdninový inspektor dává... Žádnou nálepku. Prej placený parkoviště, to víš, že jo. Máme na tyto trasy velice dokonalé obutí. No pohorky to nejsou. Až budete někdy chtít vyrazit do lesa a nebudete vědět kam, tak jeďte třeba 140 km na drábské světničky, ty vole. Než začneš nadávat, jo, tak bych ti jenom rád připomněl, že tenhle vejlet si vymyslela ty. A mně se to líbí. Dokonale. Stativ jsme nechali v autě, tak dáme aspoň selfiečko. A to vyplá. Ale tady ten výhled, to je prostě úplně nádhera, fakt jako... Sice jsem nadával, ale... jsem se kouknul vedle. Skvěle vymyšlený výlet, fakt jo. Jdeme panorama. Sedím trošku na rebela, protože před vámi je zábradlí, takže jsem se nesmí. Nicméně, já jsem odhodlán porušovat tyto zákazy pro dokonalý vzhled na videu. Ozaď z drábských světníček, což bylo mimochodem fakt super, tak pojedeme na zámek Loučeň. Tak jsme se pěkně zašpinili a jedeme se ukázat jako ty největší prasata. Thank you.
Sakra drát. Tak jsme dorazili na zámek Loučeň. A to ze třech důvodů. Prohlídnout si zámek, prohlídnout si labirintárium, který je tady prej všude okolo. Dokonce jsme dostali takovýhle náramky, v nich jsou zabudovaný čidla, GPS, a pokud bychom se v těch labirintech ztratili, tak oni nás podle toho najdou. No a třetí důvod je samozřejmě dát si tady pivo. No a cestou zpátky bude řídit Chiquita. Tak tady máme mapu, kde je start a cíl. Nevíme. Víme to, že tamhle jsou šachy. Pěšák na B1. Pěšák nemůže jít tudy. Pěšák může pouze takto. Tento způsob léta zdá se mi poněkud nereálným. Tudy ne. Tak asi ne, hele. Jako, my si tu kvůli tomu počasí, ty vole, neprojdeme ani labirinty, ty vole. Sedneme do auta a jedeme domů. To je neuvěřitelný. Vůbec nemám slov, jako. Já totiž taky myslím na naše zdraví, a proto jsem koupil zdravé bramburky, zdravé vajíčka, že? Už mi stačilo vypadnout z kapsy. Už jsem se lehl, že budu za blbečka, že se tam budu vracet. A zdravý energetik, samozřejmě. Dojeli jsme po náročném výletu domů. A můžu říct, že i když toho letos moc nepodnikáme, tak se těším na to, až zase něco podnikneme, protože to bylo fakt super. Nejdřív jsem tomu nevěřil, viď? Ale nakonec jsem si to fakt užil. A já si myslím, nebo respektive byl bych rád, kdyby i vy jste si užili tohle video, dali jste like, odběr, nějaký pěkný komentář. Čau a sláva všem marveláckým fanouškům a všem fanouškům mých videí.